seminářů o echokardiografii nefropatů a vztah mezi echokardiografickými parametry a funkcí ledvinu kardiaku. Jenom bych připomněl, že úzký vztah mezi srdcem a ledvinami a vzájemný vztah poprvé na to přišel už Richard Bray v roce 1827. Přišel na to tak, že když povařil moč pacientů, kteří měli otoky, tak zjistil, že se ta moč vysrážela a potom, nebo že tam vznikla sraženina, a potom, když je později pitval, tak zjistil, že mají sráštělé ledviny a hypertrofické srdce. Ve druhé polovině 20. století potom vyšla řada studií, které ukazovaly na úlohu ledvin v regulaci krevního tlaku. Po roce 2003 se sešla skupina kardiologů a nefrologů, kteří upozornili na to, že onemocnění ledvin že je významný rizikový faktor pro kardiovaskulární onemocnění. Poprvé byl pojem kardiorenální syndrom definován skupinou pracovníků v National Heart, Lung and Blood Institute v roce 2004 v USA. Tehdy definovali kardiorenální syndrom jako kardiorenální disbalanci, kdy léčba kardiálního selhávání je limitována progredující renální insuficiencí. Současnou definici a klasifikaci provedl v roce 2008 Claudio Ronco, který definoval ten stav jako patofyziologickou situaci, kdy akutní nebo chronické onemocnění ledvin nebo srdce způsobí akutní nebo chronické onemocnění orgánu druhého. Tady je ten Richard Bright a Claudio Ronco. Ten Richard Bright, mimo jiné, byl to objevitel glomerulonefritidy, proto se glomerulonefritidy někdy říká Brightova choroba. Podle Ronka je ten kardiorenální syndrom rozdělen do 5 typů, podle akuity a podle toho, který orgán byl postižen jako první. Ten první typ je akutní kardiorenální syndrom, kdy akutní kardiální disfunkce, například při akutním koronárním syndromu, vede k akutnímu poškození ledvin. Druhý typ je chronický kardiorenální syndrom, kdy chronické selhání srdce vede k renální disfunkci. Třetí je akutní renokardiální syndrom, kdy akutní poškození ledvin nebo například akutní glomerulonefritida vede k akutní kardiální disfunkci nebo poškození například k perikarditidě nebo k poruchám srdečního rytmu. Čtvrtý typ je chronický renokardiální syndrom, kdy chronické renální selhání vede ke kardiální disfunkci, například k hypertrofii levé komory s diastolickou disfunkcí, nebo vede k významnému zvýšení rizika těch kardiovaskulárních onemocnění. A typ 5 je sekundární kardiorenální syndrom, kdy systémové onemocnění, například sepse nebo střádavá onemocnění nebo diabetes, vedou k současnému poškození srdce i ledvin. Echokardiografie pacientů s chronickým onemocněním ledvin má určitá specifika. Je tam třeba myslet na stav hydratace toho pacienta, potom se tam mohou vyskytnout regionální poruchy kontraktility levé komory, jednak proto, že pacienti se selháním ledvin mají častější a vyjádřenější aterosklerotické změny na cévách a tím pádem často vedou k infarktu s regionálními poruchami kinetiky, ale také může docházet k regionálním poruchám kinetiky, které nejsou ischemického původu. Pak je důležité při tom popisování myslet na přítomnost arteriovenózního šantu. Potom je třeba taky myslet na to, že řada pacientů se selháním ledvin má plicní hypertenzi. Ta je multifaktoriální, jako nejčastější příčinu se uvádí cyklické převodňování pacientů, ten arteriovenózní zkrat a potom také například to, že mají časté plicní embolie, protože pacienti se selháním ledvin mají 2x až 3x častější hlubokou žilní trombózu než pacienti s normální funkcí ledvin. Potom nemocní se selháním ledvin mají často arteriální hypertenzi,
která vede k hypertrofii levé komory s diastolickou dysfunkcí. Proto vzhledem ke poruchám kalciofosfátového metabolismu, tak mají častější kalcifikace, a to nejenom na cévách, ale také v prstence chlopní, na chlopních, na subvalvulárních aparátech. Takže jsou u nich častější klasifikované kalcifikační aortální stenozy nebo regurgitace, zvláště regurgitace, a to na aortální a mitrální chlopní. Potom je u nich také časté postižení perikardu. Jednak to můžou být perikardiální výpadky, i když jsou už méně časté, než bývaly dřív, vzhledem k modernějším přístrojům a ke kvalitnější péči a dialýze. Ale přesto se mohou vyskytovat a často může docházet ke kalcifikacím v perikardu. Což je tady vidět na tom obrázku, je to tady obrázek z CT, ne z echa, ale je vidět, jak může významně ta kalcifikace ten perikard postihnout a vede to ke konstriktivní perikarditidě. Potom, pokud se týče toho vlivu hydratace na ty echonálezy, tak se dají rozdělit na akutní změny během dialýzy, potom na změny při hypovolémii a při hypervolémii. Akutní echozměny během dialýzy jsou uvedeny zde, tak jednak ultrafiltrace vede k poklesu systémového tlaku i tlaku v plicnici. Potom může vést ke zmenšení srdečních rutin. Mohou se zmenšit regurgitační vady, hlavně na mitrální a trikuspirální chlopni. Potom při doplerovském vyšetření klesá vlna A a při tkáňovém dopleru vlna S čárkou. Zmenšuje se levá síň. Systolická funkce levé komory se převážně zlepšuje, ale můžou se taky vyskytnout regionální poruchy kinetiky, které se můžou vyskytnout na konci dialýzy nebo na jejím konci. Ty regionální poruchy kinetiky v závislosti na dialýze se nazývají regionální stunning levé komory, regionální omráčení levé komory, které může přetrvávat i několik hodin po dialýze. Mohou vést k celkovému snížení ječní frakce a někdy k přechodnému zhoršení mitrální regurgitace. Jejich etiologie není jasná. Byla řada studií, která prokázala, že nesouvisí s přítomností nebo rozsahem ischemické choroby srdeční. A jako možné příčiny se uvažuje intradialytická hypotenze nebo nerovnoměrná komplence levé komory. Tady jsou uvedena specifika echokardiografie při hypovolémii. Některé jsou podobné těm změnám při dialýze. Jednak se tam klasicky hodnotí dolní dutá žíla, ale pak tam také může být patrno zmenšení srdečních oddílů. Potom tady kissing levé komory, kde se dotýkají systolové ty stěny. A také může dojít k dynamické obstrukci ve výtokovém traktu levé komory, stejně jako u hypertrofické obstrukční kardiomyopatie. Při dopleru je tam pokles vlny E. Při hypervolémii zase se hodnotí dolní žlutá žíla, která je dilatovaná a omezeně kolabuje v inspíriu. Dochází ke zvýšení plnicích tlaků a k diastolické dysfunkci až k restriktivnímu typu plnění. Potom může dojít k hyperkinetickému srdečnímu selhání, které je definováno jednak symptomy, potom vysokou hladinou natriuretických peptidů a zvýšeným kardiak indexem. Vede k plicní hypertenzi, poklesu systolické funkce obou komor a k vývoji regurgitací na mitrální a trikuspirální chlopni. Pokud se týče toho dialyzačního AV zkratu, tak jako normální průtok se považuje průtok 500 až 15 ml za minutu. Vysoké hodnoty se považují za více než 15 ml za minutu, ale v literatuře jsou i takové výrazné hodnoty, že tam měl pacient třeba průtok 7 litrů za minutu, se srdečním výdejem až 16 litrů za minutu. Potom při takovéto hyperfunkci toho zkratu tak dochází, podobně jako při té hypervolémii, k rozvoji plicní hypertenze, dekompenzaci srdečního selhání a k rozvoji toho hyperkinetického srdečního selhání.
Echokardiografie se může používat k hodnocení průtoku tím AV šantem. Jednak se ten průtok může měřit sonograficky, ale také se v literatuře doporučuje, že je to možné měřit pomocí echa, kdy se měří ten minutový výdej jednak při tom AV zkratu a potom, že se má provádět jednominutová komprese toho zkratu a potom se má měřit ten výdej a rozdíl je průtok zkratem. Také se doporučuje, což je jednodušší určitě, měřit gradient na triku spirální chlopni také po té jednominutové kompresi a pozorovat, jestli tam dochází ke snížení toho gradientu a ke snížení plicní hypertenze. Využívá se to hlavně, když se rozhoduje, jestli bude provedena chirurgická intervence toho šantu, nebo jestli se zruší. A podle literatury jsou takové výsledky, že pokles toho gradientu nebo té plicní hypertenze, že predikuje dobrý výsledek toho chirurgického řešení. Tady mám potom uveden dvě kazuistiky. Jedno byla 66-letá nemocná, jednalo se teda o pacientku s tou hypervolémií. Byla to 66-letá pacientka, nebo je, s policystickými ledvinami. Byla léčena dialýzou, nejprve na peritoneální, na vlastní žádost. Docházelo tam u ní k převodnění, bylo zjištěno přechodné snížení ještní frakce na 38%, a když se podařilo to převodnění zvládnout, tak došlo k normalizaci té ještní frakce. Potom však opět byla hyperhydratovaná, dušná, kardiálně selhávala. Přešlo se na automatizovanou peritoneální dialýzu, ale ten efekt byl pouze přechodný. Potom zase začala kardiálně selhávat, měla ještní frakci 25% s významnými AV regurgitacemi. Byla i provedena koronarografie, kde nebyly zjištěny významné stenózy. Ten stav byl uzavřen jako dilatační kardiomyopatie se sekundárními AV vadami a ten stav byl hodnocen tak, že má infarktní prognózu. Přechodně se zvažovalo, že se ty mitrální, ty AV vady, že se budou operovat, ale vzhledem k tomu, pak se to uzavřelo po domluvě s kardiochirurgií, že je velice riziková k tomu výkonu a upustilo se od toho. Protože pořád se nedařilo tu hydrataci kontrolovat, tak byla převedena z té peritoneální dialýzy na hemodialýzu a po měsících bylo provedeno kontrolní echo, kde byla levá komora bez dilatace, byla tam normalizace ještní frakce, ty mitrálně trikuspirální regurgitace byly malé. Pacientka byla zařazena do čekací listiny na transplantaci ledvin a úspěšně byla odtransplantována a je v pořádku. Další kazuistika je u pacientky s tím hyperfunkčním AV zkratem. Je to pacientka 53 letá, která má selhání ledvin na pokladně mnohočetného myelomu a také po nefrektomii pro Gravitzův tumor. Byla dializovaná hemodialýzou 17 měsíců, měla nativní AV šant. Potom u ní začalo docházet k progresi dušnosti, byla v stádiu neha 3. Měla parestezie distálně od AV fistule a aneurizmaté odvodné žíly na té fistuli. Fyzikálně měla výrazný systolický šelec na hrotě. Pomýšlel se napřed na to, že jde o nadměrnou retenci tekutin mezi dialýzami. Byla snížena suchá hmotnost, ale bez efektu. Byla také provedena koronarografie a také tam nebyla zjištěna významná stenóza. Na echu byla střední významná až významná mitrální regurgitace, dilatace levé síně, trikuspirální regurgitace s vyšším gradientem, tlak v plicnici byl 54 mm rtuti, měla excentrickou hypertrofii levé komory s normální ještní frakcí se zvýšeným kardiak indexem, a průtok zkratem byl 2000 ml za minutu. Bylo rozhodnuto, že ten zkrat se zruší, byla provedena teda resekce toho AV zkratu, aby vytvořen nový zkrat, tentokrát to nebyl nativní, ale AV graft. A po několika měsících pacientka byla bez potíží, bez kardiálního selhávání, průtok tím novým zkratem byl 1100 ml za minutu,
a podle kontrolní echokardiografie došlo ke zmenšení těch atrioventrikulárních regurgitací a normalizaci tlaku v plicnici. Došlo také k regresi hypertrofie levé komory. Tady je vidět ten hyperfunkční AV zkraz a aneurizmatem, který vedl k tomu hyperkinetickému selhání. A tady jsou vidět ty mitrální regurgitace, tady je ta významná před, když ještě měl ten hyperfunkční zkrat a tady po zavření toho nového, kde je ta regurgitace lehká. Vzhledem k významnému vlivu hemodynamické situace na echokardiografické analýzy se doporučuje provádět echo alespoň nebo ideálně 24 hodin od poslední dialýzy. Má to významy praktický pro nás, protože často provádíme echa jednak před zařazením do transplantačního programu a pokud by to vyšetření probíhalo, když jsou ty pacienti převodnění, tak by se třeba mohlo falešně myslet, že tam jsou významné AV regurgitace nebo dysfunkce levé komory. A potom také často děláme echo před transplantací ledviny, jednak vyloučení perikardiální výpotku a také k celkovému zhodnocení toho nálezu. A často před tou transplantací, než jdou na echo, tak mají echokardio, mají jsou oddializovaní a takže by tam mohlo, mohla by tam přítom, mohly by tam být přítomen ten regionální stanning levé komory. Tak je třeba myslet na to, že to není ischemického původu. My jsme tady dělali práci, její částí bylo hodnocení vztahu mezi echokardiografickými parametry a funkcí ledvin u kardiaků. Některé spojitosti mezi echokardiografickými známkami systolické a diastolické srdeční funkce a glomerálních filtrací ledvin jsou v literatuře opakovaně popsány. Ale vztahy mezi tím kardiorenálním syndromem a echokardiografickými nálezy ve vztahu ke koncentrační kapacitě ledvin, čili k funkci tubulu, zatím jsme teda v literatuře nenašli. Proto jsme hledali v této části té naší práce souvislost mezi echokardiografickými známkami systolické a diastolické srdeční dysfunkce, glomerální filtrací a koncentrační kapacitou ledvin. A zjišťovali jsme, které echokardiografické parametry té systolické a diastolické funkce více korelovaly s parametry glomerulární a tubulární funkce. Potom jsme zjišťovali, který z parametrů glomerulární funkce té hladiny cystatinu C v séru a glomerální filtrace od něj odvozená, nebo hladiny kreatininu v séru a glomerální filtrace odvozená od kreatininu, čili teda se nazve MDRD, jako Modification of Diet in Renal Disease, které jsou více senzitivní parametry těch echokardiografických známek systolické a diastolické dysfunkce. Měli jsme soubor 167 pacientů, kde bylo 20% žen, 80% mužů, 63% mělo hypertenzi, 11% diabetes, 52% IHS, bez IHS bylo 41%, po infarktu jich bylo 49%, po bypassu 16%, námohou anginu pectoris mělo 34% a žádný z nich neměl fibrilaci síní. Pro účely hodnocení těch ledvinných odchylek ve vztahu hodnota měšní frakce jsme vycházeli podle evropských doporučení z roku 2016. Rozdělili jsme ty pacienty do třech skupin na měšní frakci rovnou nebo větší než 50% měšní frakci v tzv. Středním pásmu 40 až 49% a měšní frakci pod 40%. Všechny ty pacienty jsme fyzikálně vyšetřili, prováděli jsme EKG, pak jsme jim provedli rutinní odběry krve a moče, včetně vyšetření NGAL a NAC v moči, což jsou enzymy, které jsou zvýšené u tubulární dysfunkce ledvin. A pak jsme dělali u všech koncentrační pokus s minirinem, kde jsme hodnotili 8 litrů moče v první, druhé, třetí a čtvrté hodině. A ten jako doplněk toho koncentračního testu jsme teda nabírali a vyšetřovali teda hladinu kreatininu a cystatinu a výpočty těch glomerulárních filtrací z nich odvozené. Všichni pacienti měli transtorakální echo.
Tady jsou výsledky. Ta hladina kreatininu v séru a cystatinu C v séru byla tím vyšší, čím nižší byla ješní frakce. A bylo to statisticky významné. Potom stejně tak glomerulární filtrace odvozená od cystatinu i od kreatininu také klesaly se ješní frakcí. A ty parametry, které byly založeny na tom cystatinu C, vykazovaly těsnější vztah té ješní frakci než parametry založené na kreatininu. Takže to bylo statisticky významnější než u toho kreatininu. Tady je to vidět na obrázku, že jak klesala ješní frakce, tím se snižovala glomerulární filtrace. Tady je to uvedeno teda u toho cystatinu C. Potom ty echokardiografické známky nebo parametry diastolické dysfunkce s glomerulární filtrací ledvin, ta hladina toho cystatinu C negativně korelovala s vlnou E, pozitivně s vlnou A, negativně s vlnou EA nebo E s čárkou, negativně s poměrem E lomeno A. Glomerulární filtrace od cystatinu pozitivně korelovala s vlnou E, negativně s vlnou A, pozitivně s E, A nebo se čárkou, pozitivně s poměrem E lomeno A, negativně s desilačním časem. Pokud se týče kreatininu, tak ten negativně koreloval s vlnou EA při vyšetření tkání Dopplerem a glomerulární filtrace odvozená od kreatininu negativně korelovala s vlnou A. Tady je ukázáno, jak ta vlna E souvisela s hladinou cystatinu. Na tom grafu to tak vidět není, ale vyšlo to statisticky významně. Pokud se týče mikroalbuminurie, tak ta pozitivně korelovala s vlnou A a s poměrem E lomeno E s čárkou a negativně korelovala s vlnou E s čárkou. Pokud se týče toho koncentračního pokusu, tak bylo ukázáno, že při poklesu ješní frakce, že klesá ta koncentrační schopnost. A osmolita moči sice plynule stoupala v průběhu toho koncentračního pokusu ve všech třech skupinách pacientů, teda jak byly rozděleny podle té ješní frakce, ale v každé té hodně stoupala tím méně, čím nižší byla ta ješní frakce. A statistické významnosti to dosáhlo ve třetí a ve čtvrté hodině. Pokud se týče těch echoanalýzů a tubulární funkce ledvin, tak ta poměr E lomeno A pozitivně koreloval s osmolitou v moči a vlna A negativně koreloval s osmolitou. Bylo to by statisticky významné teda ve třetí a čtvrté hodině. V první a druhé hodině tam byl náznak, ale ještě to nebylo statisticky signifikantní. Vlna EA pozitivní korelovala s osmolitou moče ve třetí a čtvrté hodině a velikost levé síně negativně korelovala s osmolitou ve třetí a čtvrté hodině. Tady je vztah mezi tou vlnou EA nebo S čárkou osmolitou moče po čtyřech hodinách. Tak je to statisticky významné. Glomerulární filtrace je založena na nebo odvozená od cystatinu, negativní korola s velikostí levé síně a s encefalickým diametrem levé komory. Závěrem jsme teda zjistili, že existuje přesvědčivá vazba mezi echokardiografickými nálezy a funkční schopností glomerulů a tubulů. A prokázali jsme, že porušené echoparametry, které charakterizují systolickou a diastolickou funkci, jsou ve významném vztahu jak se zhoršenou glomerulární filtrací, tak se sníženou koncentrační schopností ledvin nebo funkcí tubulů. Těch pokles ledvinových funkcí se vyvíjí ruku v ruce s poklesem ješní frakce levé komory a z parametru diastolické dysfunkce nejčastěji poukazovaly na poruchu ledvinové funkce vlna A, EA, poměr E lomeno A, méně často vlna E, deceleration čas. Ty strukturální parametry byly spojeny s odchylkami funkcí ledvin jenom ojediněle. A potom z těch našich výsledků potom jednoznačně vyplynulo, že v rámci kardiorenálního syndromu, že cystatin C v séru a hladina a glomerulární filtrace vypočítaná od cystatinu jsou
výrazně citlivějším znakem současné poruchy ledvin než parametr odvozený od kreatininu. A naše nálezy nás proto vedou k domněnce, že u kardiologických pacientů by měly být cystatin C a zejména glomerulární filtrace odvozená od cystatinu C vyšetřovány rutinně. Děkuji za pozornost.